Podívejte se. Já se teďko podívám otevřít překvapení. Tak to je teda nádhera. Tak to děkuju moc, máme Silvestra. Přátelé, máme Silvestra. Děkuju. To byl humorista. To je nádherný. No a to je to, jak jsem mluvila o tom, v ruinách štěstí nenajdeš. A to je ta radost, to je prostě to, co je okamžitý a krásný. A děkuju moc. Děkuju, dome. Tak, teď to zavřu zase, aby to překvapení... Koukejte se. Aby to překvapení zase bylo pro někoho, kdo sem leze takhle jako já. A teďko budu drzá, se podívám i do těch spodních. Jestli tady není taky nějaký netopadá, to bych nerada, tak to nechci. A... Kuk. Tak tuhle credence, kterou jsem si teďko prolezla, jsme měli. To je taky možná to, proč mě to oslovuje. My měli nadšenou na zelinkavo kuchyni a možná, že ji většina lidí znáte. A že si vzpomenete na své mládí, dětství, na babičky, na dědečky, na tetičky, protože to je ta doba. Tak děkuju, skříň, děkuju, dome. To bylo nádherný, děkuju moc.